Čau všichni, vítejte u dnešního videa. Dnešní video je vlog, další vlog u mě na kanále jsou snad jenom vlogy. No a vlastně kam teda teďkom pojedeme, nebo co se bude dít. Teďkom vlastně s mým přítelem a ještě s mým sestřenkou a s jejím přítelem pojedeme stanovat, což se na to zjedá, pojedeme kempovat, pojedeme na Moravu. No a teďkom právě už jsme se pokoušeli narvat věci do auta. Vypadá to docela zajímavé, nejdřív jsme se báli, že to jako fakt ani nenarveme, ale nakonec se to povedlo, asi na potřetí, co jsme to jako vyndali, znova naskládali a tak. Tak už to tam nějak máme, sice to asi nebylo úplně pohodlný na cestu, ale už to tam nějak je a to je hlavní. No a teď za chvíli pomalu vyrazíme a já se vám pak ozvu. Zatím. Sedí se ti pár pohodlně? Jo, moc, je to super. No. Kde Lukáš? Ušuj. Moc se mi nebude. Konec komína, dneska po noci. Dneska je další ráno, včera jsme přijeli, ale vůbec jsem jako nic netočila, protože byla strašný slejvák. Úplně až ty opáje teklo do stolu, tam pešel mokrý, takže to pak ráno museli ještě vytírat a tak. No a teď už je konečně pěkný počasí, je docela teda dusno, ale je teplo, aspoň nepřišli, jsme v šortkách. No a teď nám je kuchtit, jo, takže to bude dobrý, protože tady mají vařit v nějakých tichých kuchyňkách a nevím, ty vařičky úplně nejprve nejlíp, tak jsem se nám to jak povedl. Nám tady mimo nádobí. Domluvili, že holky vařejí. Víš? Jaký to je mít tu špínu za nechtama? Tak se nám to nakonec nějak povedlo. Uvidíme. Dobrou chuť. I právě sem, teď jsem právě v Brně, a kde jsem vlastně vůbec jako neměla být, protože z Moravy už jsme přijeli vlastně do Liberce, kde jsem byla asi tak 3 dny, myslím, 2–3 dny. A kde mi řekl brácha, že jeho holko říká, je, pojď s námi, my tam zrovna jedeme a prosil mě, že jdu ještě s pár lidma. A já úplně, tyjo, tak jako mám čas a docela se mi to tam prostě líbilo a to, tak jsem řekla, tak pojedu. No a teď jsme právě na výletě a jsme tady v Brně. Tak někdo může cvičit. Nenávidím mejt na rubu. Je to dobrý pocit? Na hovno, na hovno. To je historický okamžik, Filip, na nádobí, to je asi poprvé naposled.